Dobrý den, dnes se dozvíte, proč se Andrej rozešel s Monike a kdo by jí mohl nahradit. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 22.4. americká vojenská pomoc pro Ukrajinu byla schválena sněmovnou reprezentantů ve Spojených státech, stejně jako pomoc pro Izrael a Tajvan. Poslední, koho ještě bude nezbytné vyzbrojit do neleckého boje proti ohromné přesile, je tedy advokát Moniky Babišové. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Polsko je připraveno rozmístit na svém území americké jaderné zbraně. Dobrá zpráva pro všechny, kteří by ocenili nějaké obohacené plutonium na černém trhu. Ano, Američané svůj jaderný arzenál doposud byli schopni ochránit před všemi riziky. Včetně čínských agentů, islámských teroristů a dokonce ho byli schopni chránit i 40 let proti Sovětskému svazu. Ještě nikdy však nečelili hrozbě pragmatického Poláka se šroubovákem a vidinou rychlého výdělku. Proti strašení migračním paktem se vymezuje ministr Rakušan. ANO a SPD ho nechtějí respektovat. Opoziční strany mají totiž na řešení problému migrace své vlastní návrhy. Podle hnutí ANO je na místě a zcela spravedlivé, aby tuto celoevropskou otázku řešili všechny ostatní země s výjimkou Česka, které se na to prostě necítí. Vedle toho SPD navrhuje obestavit hranice Evropy dřevěnou palisádou, kterou budou lemovat kůly s nabodnutými migranty. A občas nějaký ten syrský sirotek natažený na skřipec. Takže nezbývá než sledovat, jakou nad těmito dvěma vizemi příští vláda najde schodu. Přispěla Fialova cesta k americké pomoci pro Ukrajinu? Drobný vliv to mělo, míní Dvořák. Jak drobný? Fiala to prakticky celý zařídil a v dalším kole na mezinárodním poli nepochybně vyřeší Gazu, Náhorní Karabach a útoky na námořní dopravu v Rudém moři. Je schopen vyřešit prakticky cokoliv na planetě, aby se nemusel věnovat domácí politické situaci, kde ho mezitím v žebříčku popularity předběhl i Feriho právník a Černý kašel. A pojďme na hlavní zprávu. Minulý týden byl hodně náročný, protože když už si myslíte, že vás v české politice nemůže nic naštvat, zklamat, rozplakat, donutit se, zase začít pomlčovat, tak se stane něco, co by rozložilo i tousták z Penamu. Podnikatel, předseda ANO a bývalý premiér Andrej Babiš se po 30-letém vztahu rozchází se svojí ženou Monikou. Konec vztahu pár oznámil společně na sociálních sítích. Uvedli, že jejich rodinné vazby zůstanou i kvůli dětem nadále pevné. Ne, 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 ne. Jak je to možný? To už na světě neexistuje láska. Ty dva byli princ a Sněhurka český politiky. Jakože, kdyby Sněhurka byla sekretářka chemického závodu a princ makal pro STB. Ale tohle je Česko. Nic lepšího jsme prostě neměli. A i tohle je už nenávratně pryč. A přitom to vypadalo tak slibně. Manželé Babišovi společné prohlášení zveřejnili odpoledne. Naše rodinné vazby zůstávají pevné a i když se naše osobní cesty mění, naše láska a respekt k sobě a k našim dětem zůstávají stejné. Sňatek uzavřeli na Čapím hnízdě až v červenci roku 2017, jen několik málo měsíců předtím, než se stal premiérem. Je to na celý život, že Moni? No, jo, už po druhý asi bych to nedala. Ne, fakt netuším, kde se to z čisté jasna vzalo. Nicméně, my si tady nebudeme dělat srandu přímo z toho, že už spolu nebudou. To se prostě stává a stalo se to i Babišovi. My si místo toho budeme dělat srandu z toho všeho okolo. Ona to totiž je velká zpráva. V první řadě si Babiš svoje image vždycky zakládal na tom, že jsou s Monikou úžasný pár. Hody, hody, doprovody, dejte vajce malovaný. Taky vám u toho videa ukápla slza? Smůla, tohle končí. Taková videa už prostě nebudou. No, tak koho bude Babiš tatarovat teď? No, on už se někdo najde. Ale jak jsem říkal, oni spolu vydrželi 30 let, což je i na český poměry fakt dlouho. Ale náznaky, že by to jednou mohlo začít skřípat, tady byly už delší dobu. Monika Babišová s Andrejem jsme už 20 let, přitom se prý k sobě nehodíme. A to konkrétně podle hvězd. Ale paní Babišová už tehdy věděla, že to jsou naprostý keci. Hvězdám, astrologii a podobným kravinám přece může věřit jenom úplnej debil. Že jo? Že jo? No a mě zajímá horoskop. Já jsem v znamení Panny.
Jsem čistá, urputná panna, pracovitá, pan Pavel je štír. OK, tak jenom debil a pak člověk, který na základě polohy Jupitera přes 10 let ovlivňuje chod státu. Ale tak něčemu věřit musí, že jo? Ale teď je opravdu konec a vy víte, co to znamená. Ano, další matka samoživitelka. Tření bydy z nouzí, hledání slev, přespávání u kamarádek a na podlaze. A ani Monika to nebude mít lehký. Zůstane jí totiž jenom vila v Průhonicích, tři byty a členství v desítkách firem. Chuděra. Nikdo samozřejmě neví, jestli se budou i rozvádět, ale jestli jo, tak to bude hustý. Tohle by nebyl jen tak nějaký rozvod, jako když se vy rozejdete s nějakým šaškem, který nemá splacenou jedničkovou fáby. Tady se točí velký prachy. A jestli to tak dopadne, tak to bude drahý. Andrej Babiš je totiž 920. nejbohatším člověkem na světě. Ale Monika určitě není žádná pomstychtivá baba, která by chtěla Andreje oškubat, takže se podle mě spokojí s pár miliardama a Karlem Havlíčkem k tomu. Každopádně, rozchod jednoho z nejznámějších párů v Česku je velká věc a seriózní média k tomu přistoupila tradičně a seriózně. Přehledně, manželskou krizí a rozvodem si prošla řada premiérů. Ano, pokud chcete vědět, kterým předsedům vlády se rozpadl vztah, tak to můžete přehledně zjistit na téhle stránce. A ani to nemusíte číst. Prý jsou to v podstatě všichni. Zeman, Špidla, Gross, Paroubek, Topolánek, Fischer, Nečas, Sobotka a Babiš. Takže, i když preference nejsou nic moc, tak alespoň v něčem Petr Fiala vyhrává. No, a bulvár. Tak ten to dotáhl ještě o kus dál. Ten totiž rozjel u Babiše stejnou strategii jako u Britney Spears po mentálním rozkladu a sleduje každý Babišův krok. A neuvěříte, na co už ti bystří paparacis přišli. Babiš poprvé po rozchodu na veřejnosti schovává se pod kapucí naraženou do čela. To je hrozný normálně. Ten chlap je den bez manželky a už si musí do obchodu chodit sám. A ne do ledékýho obchodu. Zatímco doteď nakupoval v Lidlu jako slušný člověk, jenom opustila ženská, tak se vydal mezi plebs do Alberta. Kde to pro něho musí být obzvlášť drsný, protože asi 12 produktů tam není z Agrofertu. Hrůza! Ale to samozřejmě není vrchol české investigativy. Všimli jste si, co měl pan Andrej na ruce? No přece snubák. To může znamenat jenom jedno. Andrej Babiš doufá, že se Monika vrátí. Nebo ještě líp, konečně pochopil, že manželství z lásky nedávají smysl. A obratem navázal diplomatickou volební alianci z pěti koalicí. Ať už je to cokoliv, tak tomu přijdeme na kloub. Kdo na druhou stranu nepřišel na kloub, asi ničemu jsou političní komentátoři, protože i když tomu sám nemůžu uvěřit, tak ty nejdivnější konspirační teorie nepřišly od bulváru, ale právě od nich. Petros Michopoulos, tohle je hezký, tklivý pokus odvést pozornost, ale držel bych se toho, že Babiš bojkotuje jednání o reformě důchodového systému. Tohle je jejich věc a nám to může být jedno, že destruuje stát? Ne. Ty kráso, tak to jsou vážně nějaký 4D mentální šachy. Babiš se oznámením rozchodu s manželkou snaží odvést pozornost od důchodové reformy? Tak v tom případě, až oznámí, že umřel Silver, tak utíkám do protiatomového krytu. Babiš se ale nemusí bát, že by se i v tomhle těžkém období nenašli lidi, kteří ho budou podporovat. Takových má několik milionů. Pane Babiš, nevadí, alespoň budete mít víc času zachraňovat naši zem. Budete skvělý premiér. Stále vám, pane Babiši, budu fandit. Ze zlí lidi si nic nedělejte, ti to mají v povaze, že jsou zlí. Přesně tak, lidi jsou zlí. Na rodinu se nesahá. A já bych vás rád požádal, abyste i rodinu Andreje Babiše nechali být. On by to pro vaši rodinu taky udělal. Udělejte mi teze, podklady na toho napište mi příběh Izraele, jak se vykašlal na naše lidi, jak byl v Dauhá, jezdí všude, dělá kampaň, korespondenční volba, má děti, jazyky. A no tak, Lipavský se do toho nepočítá. Tomu se podle pravidel ano do rodiny sázet může. A víte proč? Protože to není Andrej Babiš. Přesně tak. Ale pojďme to zakončit nějak pozitivně, nějakou vtipnou historkou. Co? Protože i když je teď šéf ano smutný, tak to neznamená, že se nesnaží zlepšit náladu alespoň nám ostatním. On byl vždycky veselá kopa. My jsme volali hasiče. Ty můžete představit, že Babiš volá hasiče Průhonici? My jsme pálili čarodějnice. No a my jsme tam mali takové, vlastně, to je taková plechová nádoba a tam byla ta čarodějnice. Tak jsme to zapálili, no a ona padla na borovici.
a ta borovice začala okamžitě hořet. A teďka vlastně, kdyby jsme, no a naštěstí ochranka měla hasičský přístroj. Sorry, jako. Hele, jestli ten rozchod znamená, že Babiš bude mít na tyhle věci teď víc času, než předtím, tak tě, Moniko, strašně prosím, aby se zvrátila. My klidně přihodíme i Schillerovou, ale pro boha tě prosím, vrať se. S touhle blondýnou Babiše nezvládne už vážně nikdo. A vítejte u naší rubriky Komentárium, ale nejprve vás nalákám do naší rubriky Subrub, kde se podíváme do laskavého světa ruského sportu. Tak a teď pojďme na vaše komentáře. Jerzy, kámo, to, že nejsem normální, je normální, ale to, že vám za vaše cynické úlety platím, mi normální připadá. A to je v pořádku, to je normální a mělo by to být normální pro nás, pro všechny. Helmut píše, chápu, že i Luděk musí mít dovolenou, počkáme. A Mesix píše, Luďku, už tě maluju. To je dobře, já už jsem zpátky. Václav, Libore, skvělá jízda, zasmál jsem se moc pěkně. Sice to není ta Luďkova pomyslná meta, ale hol to chce ještě dozrát na toho starého kmeta. To prdele, nerýmujte lidi, nerýmujte mi tady. No tak, nerýmujte mi. Meta, kmeta, věta, teta. Vejka. Nevím, to je strašný. Vojta Bláha, já mám rád všecky. Tak mě napadá, vzhledem k tomu, že většina z vás vystupuje i v Plžovo nesem vám noviny, co kdyby jeden díl odmoderoval Cerman? To by musela být hodně nekorektní maso, to bych taky moc rád viděl. No mohl by rozvést v nějakém bonusu svou teorii o superhrdinovi Osvětimanovi. Ty do boha jeho, to by bylo skvělý. Právě, abychom se pak neskládali v lepším případě na pokutu. Nabízím plat za dvě směny. Dvě směny jsou málo, na Cermana jsou dvě směny málo, to vám garantuju. Tak, a to je všechno. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. A taky nás odebírejte, sdílejte, lajkujte, mluvte o nás hezky, šiřte naše storička a dávejte na sebe pozor.